Je mi obrovskou ctí tady dnes večer stát. Ale na druhou stranu mi přijde hrozně nefér tady vystoupit s tak obyčejným tématem, jako by měly být ženy v informačních technologiích. Ale ony nejsou. Je nás méně než 10%. Přestože ženy hrály významnou roli v evoluci technologií, přestože první programátorky byly ženy, a dokonce v 80. letech bylo mezi absolventy oboru výpočetní technika až 37% žen. Dneska je to jen 9. Co se nám stalo? Firmy přicházejí o širokou nabídku talentů a tím i o přístup k novým dovednostem. Vy přicházíte o dobrou práci, flexibilní a perspektivní. Zatímco firmy, ty už si dávno uvědomují, že ženy potřebují, uvědomujete si i vy, ženy, jak dneska moc potřebujete technologie? Marketing už dávno není o posílání letáku do poštovních schránek. Dneska se předpokládá, že umíte analyzovat chování zákazníka na sociálních sítích a na internetu. Do životopisů a mezi IT dovednosti se už dávno nepíše internet, e-mail a Word. Dneska, když tvrdíte, že umíte Excel, tak to znamená, že se kamarádíte aspoň s kontingenční tabulkou. Jste na to, milé ženy, připraveny? Ani já nebyla. Nejsem to šťastné dítě, které by se narodilo do rukou matematiku a tím by mu byla předurčena budoucnost. Ne. Narodila jsem se jako obyčejná holka, která se nechala tvarovat podle stereotypů a předsudků ve společnosti. Dali mi do ruky panenku, zatímco kluci si mohli hrát s tou skvělou třípatrovou garáží ve školce. Nosila jsem růžové šatičky a chtěla jsem být paní doktorkou. Jenomže na gymnáziu jsem se zamilovala do matematiky a fyziky. Bavilo mě dlouho bádat a užívat si ten pocit, když člověk něco vymyslel. A tenkrát nás tam byl stejný počet kluků jako holek, co jim šla a bavila je matematika. Jenomže pak přišlo podávání přihlášek na vysokou školu. Velké rozhodování. Představte si kluka, kterému jde matematika a baví ho. Přestože nikdy neprogramoval a jeho jediný kontakt s počítačem bylo hraní počítačových her, od něho se očekává, že půjde na technickou školu nebo na informatiku. Zatímco stejná žena se stejným matematickým základem půjde v 90% studovat ekonomickou fakultu. Nebo humanitní obory, protože tvrdí, že má ráda jazyky a práci s lidma. Dokonce se ukazuje, že počet dospívajících dívek a kluků, kteří používají dneska počítač a internet, je úplně stejný. Ale pětkrát méně žen, pětkrát méně těch dospívajících dívek uvažuje o IT jako oboru budoucího působení. Kam se to ztrácí? Co se s nima stalo? Kde je ta matematika? A jak jsem si představovala IT já? Pravděpodobně úplně stejně jako vy. Myslela jsem si, že je to programování a spojila si to s vyobrazením dlouhovlasých, spocených a sociálních ajťáků s prestižkama. Proč mi tenkrát nikdo neřekl, že mají i krátký vlasy a umějí mluvit? Máme absolutní nedostatek ženských modelů v IT. Když se dneska zeptáte malých dětí, jak podle nich vypadá ajťák, nikdy to nebude žena. Tenkrát jsem celá vystrašená se sice dala přihlášku na informatický obor, ale nejprve, protože jsem se narodila jako žena, na ekonomickou fakultu. A neskutečně mě ten IT svět nadchnul. Bavilo mě to otevřené prostředí, kde se člověk učí novým věcem každý den. Prostředí, kde nezáleží na tom, kdo jsi, ale co umíš. Prostředí, které je neskutečnou výzvou. Já si tak trošku myslím, že ženy v IT jsou super ženy. Protože zvednout ruku na hodině programování a zeptat se na něco zdánlivě banálního, chtělo kuráž. A projít tou uličkou v počítačové hale,
Chtělo podle mě více sebevědomí, než mají modelky na módním molu. Ukázat, že člověk není jen vešákem na šaty a že něco v hlavě má, chtělo čas si vybudovat respekt. Podívala jsem se tenkrát kolem sebe a zjistila jsem, že tam sedím jediná mezi ostatníma 20 klukama na hodině programování. A přišlo mi to hrozně líto. Přišlo mi, že je mým posláním jít ven a vzkázat holkám, že je to super obor, že je to fajn práce. Že se nemají bát IT, protože IT nekouše. A že tam můžou i holky. A musí. Víte proč? Víte, proč jsou ženy v IT potřeba? Jsme velice pečlivé a empatické. Trend ukazuje, že roste zájem o technické pracovníky s měkkými dovednostmi, jako je vedení týmu, komunikační a prezentační dovednosti. A to umíme. Stejně tak umíme nakupovat, rádi utrácíme. Ono se ukazuje v západních zemích, že ženy používají technologie, aplikace, až o 17% více než muži. Předpokládám, že jsou to hlavně mapy. Umíme je navigovat jiným způsobem než kluci a kluci tomu většinou nerozumí. Když zapojíme ženu už do návrhu a vývoje těchto produktů a služeb, tak můžeme jako firma zvýšit svůj potenciál. Nebo když zakládáte svůj biznis, tak se většinou snažíte vyřešit problém, který je vám blízký, který je pro vás důležitý. To znamená, že je pak jasné, že s nepoměrem žen a mužů v technologických startupech se pak řeší jen polovina rovnice. Kdo jiný než my, ženy, bude navrhovat aplikace na správu nákupních seznamů, menstruačních kalendářů nebo pamatování si všech svátků a narození v příbuzenstvu? Když Sandy Lerner, zakladatelka Cisco Systems, navrhla první router se svým manželem, tak si jen chtěla posílat milostné dopisy se svým manželem mezi počítači, který si spolu nerozuměli. Tak co s tím uděláme? Víme, kde je chyba. Víme, že máme nedostatek ženských modelů v IT, že je chyba ve stereotypech, ve výchově a ve vzdělání. A že jako předsudky nejenom dědíme, ale hlavně si je vytváříme. Tak je pojďme změnit. My už jsme ten příběh začali psát. Založila jsem s holkama z mého vlastního oboru, z IT, neziskovou organizaci Czechitas, která se snaží lámat a bořit mýty o ženách v IT. Učíme holky IT, učíme je programovat. Je to holčičí, člověk se tam nebojí ptát, člověk se na vás nekouká jak na vzácné zvířátko a máte neuvěřitelnou chuť se učit. Holčičí věci na nás obecně docela fungují. Dokonce si představte, že na Kalifornské univerzitě v Berkeley se na podzim roku 2014 zapsalo do úvodního kurzu programování více žen než mužů. A to proto, že přejmenovali úvodní kurz úvodu do programování z Introduction to Symbolic Programming na Beauty and Joy of Computing. Pojďme jako společnost investovat do věcí, jako je sociální marketing a změnit pohled, kterým se díváme na IT, kterým se díváme na IT odborníky ve společnosti. Učižme je, přezujme je a dejme jim sociální dovednosti. Prezentujme je takový, jací doopravdy jsou. Ale jako jednotlivci můžete pomoci. Musíte. Protože ten největší problém je v nedostatku našeho vlastního sebevědomí a nedostatku informací. Myslíme si, že to jen pro kluky a že na to nemáme. Ale pokud máme pohnout svět k lepšímu, pokud máme ten svět technologií v 21. století stíhat, tak začněme sebou. Kvóty ve společnosti ukážou jen směr, kterým chce společnost jít. Ukáže, že ženy vítá.
Firmy, ty už si dávno uvědomují, že holky potřebují a otvírají příležitosti. Teď je řada na vás. Pojďme se učit. A nezáleží na tom, že už jste nějakou školu vystudovali a že pracujete. Těch příležitostí, jak se vzdělávat a kde začít, je spoustu. Ale začněte dnes, protože technologie nečekají. A začněte proto, protože ženy do IT patří. Začněte proto, protože ženy v IT by mělo být naprosto obyčejné téma. Já vám děkuji za pozornost a přeju vám krásný večer.